Kámo, já fakt nevím, ale co mám dát před intro? Co to mám dát? Nevím. Dík. Čau, moje jméno je Ogi a já tě vítám u dalšího videa z Clash Royale a dneska... Neběží mi zvuk. Čau, moje jméno je Ogi a já tě vítám u dalšího videa z Clash Royale a dneska tady máme další speciální challenge za další speciální... Čau, moje jméno je Ogi a já tě vítám u dalšího videa z Clash Royale a dneska tady máme další speciální... Čau, moje jméno je Ogi a já tě vítám u dalšího videa z Clash Royale a už jsem línej to říkat znova, takže dneska tady máme speciální challenge se speciálním deckem. Bude to All Arena challenge, kterou mi doporučil jeden fanoušek, jmenuje se XZep, který bych chtěl strašně moc poděkovat za tenhle tip, protože se mi to zdálo naprosto super. Já jakožto tvůrce, který je naprosto nekreativní a tvůrce, který je na dně a je úplně bez nápadů, tak přijímám jakýkoliv takovýhle tipy na video. Můžete mi to samozřejmě taky napsat, pokud chcete být v příštím videu. Mi taky napište, co byste rádi v budoucnu viděli. Dneska si teda zahrajeme All Arena Challenge deck, což z názvu vyplývá, že budeme hrát deck z jednotlivých aren. Je to jednoduchý, prostě vezmu si z prvních 8 aren, si vyberu jednu kartu, kterou zasadím do decku. Jako arenu budu počítat i training camp. Takže vezmu jednu kartu z training campu, jednu kartu z Goblin Stadia, jednu kartu z Bone Pitu, jednu kartu z Barbarian Bowlu, jednu kartu z Pekka's Playhouse a tak dále a tak dále. Tahle challenge není úplně nejtěžší. Je to spíš taková zajímavější challenge, protože já tady mám hrozně moc na výběr, můžu tady hrozně moc věcí kombinovat a mám strašnou volnost. Training campu jsem zvolil Gianta, z Goblin Stadia vezmu Goblin Hut, tadyhle z Bone Pitu si vezmu třeba miniony malý. Nedělám to rád, ale z Barbarian Bowlu si beru Rage Spell, protože jsem tam nic jiného a lepšího do svého deku teďka neobjevil. Mám už totiž trošku představu o tom svém deku a doufám, že se mi to povede postavit nějak normálně a v tom Barbarian Bowlu toho nebylo úplně moc ideálního pro mě. Z Pekka's Playhouse si vezmu třeba Inferno Draka, ten se mi zdá skvělej. Potom tady máme Spell Wally, odsaď si vezmu Poison Spell, protože si myslím, že je to jeden, stále si myslím, že je to jeden z nejlepších spellů ve hře a nesmí chybět v žádném deku. Z Builders Workshopu si vezmu Sparkyho. A už teďka je ten deck dost drahý, takže si vezmu z Royal Areny co nejlevnější kartu tady najdu. A to je Princeska, samozřejmě bylo tam nejvíc víc karet, ale Princeska se mi do tohohle deku zase hodila nejvíc. A máme teda postavený deck, má průměr 4,0, což je hrozně moc a když na to tak koukám, tak jo, zdá se mi trošku nesmyslný, ale věřím, že to s ním půjde, věřím, že to s ním dokážu a jdu teda na to. Nebudu se šetřit, skáču rovnou do normálního ranku. Mimochodem, hrál jsem Clash Royale, jo? Během toho, co jsem natočil, jsem párkrát Clash Royale zapnul, což je v poslední době docela výjimka. Nahrál jsem tam nějaký pohárky, jsem teďka na 4200 pohárech. A máme tady teda Gianta mýho, Gianta jeho, na jeho Gianta tady mám připraveného Inferno Draka. Doufám, že nemá Zev nebo nic takového, protože se mi úplně nelíbí ten Exeek tam vzadu. Exeeka jsem krásně distraktnul, Gianta zabíjí můj Inferno Drak a Giant je dole, Exeek si myslím, že to nepřežije, že neprojde přes ten Goblin Hut, protože se o ně postará Towerka, ale můj Giant na jeho straně dělá nějaký bordel. Hodím Princesku dozadu, myslím si, že by si měla poradit jak s těma Spear Goblinem, tak s tím Bombrem. Minimálně doufám, jestli ten Bomber nějak šíleně neotočí, tak by to mělo být... Waste 3 elixíru, to je docela smutný. Moc se mi teda nelíbí ta kombinace těch... spelů. Dělej, vystřel, dělej. Ty vole, on má zep. Fajn, fajn, jak myslej všichni, jak všichni myslej. S tím Goblin Gangem jsem počítal, nebo věděl jsem, že ho tam hodí, ale chtěl jsem tam hodit Poison, na ten by bylo pozdě, tak jsem tam hodil miniony. Nevím, jestli jsem to měl rageovat nebo něco, každopádně jeden Giant hit, to je v pohodě. Je level 12, takže ty miniony musí dávat na 3 hity, což je super, protože ty miniony tam teďka dají superovou damage. Týpek sice vede, ale ještě furt neviděl můj rage spell, poison spell. To je vlastně asi tak všechno, jo, co on neviděl ještě, ale věřte mi, že já to ještě otočím, mám na to teďka minutu. Princesku dozadu, Giantem musím distraktnout jeho Exeeka, že tady docela nebezpečný. Nebo dobře, žádný Exeek. Musíme se postarat o jeho Gianta, který je teďka tady taky dost nebezpečný. On mi to zepnul hnusně, ale já jsem mu toho Exeeka přece jenom distraktnul úspěšně. Teďka tady máme jeho hnusný tornádo, nemá zep na ruce, což je super. Já doufám, že teď se mi tady něco povede. Tadyhle to nepřežilo, což je strašná škoda. Teďka nevím, jestli tady pomůže rage nebo něco takového, ale radši ho tam házet nebudu. Jdeme Gianta takhle a teď to ragenu, protože teď de facto jako vohodně, jo. Bomber si myslím, že půjde dolů. Bomber je dole, máme tady Gianta, dvě princesky. On pravděpodobně hodí Exeeka, ale princesky dodělávají towerku. Obě princesky ještě žijou, máme tady Gianta ještě s minionama. A jak říkám, otočil jsem to, nebo dobře, nevotočil jsem to, dorovnal jsem.
což už je dost dobrý zlepšení. Oproti tomu, co jsme tady viděli před chvilkou, tak je to určitě zlepšení. Nevím, že by hrál nějakou raketu nebo něco, takže si můžu troufnout hodit Sparkyho sem takhle. A zároveň hodím Inferno Draka. Já to ragenu tady, protože se strašně bojím o tu towerku, úplně šíleně. Týpek teďka nevěděl, co dřív zepnout, takže nezepnul nic dobrýho. Ten jeden minion mě asi zachránil teďka, nevím jestli úplně od prohry, ale prostě mě strašně zachránil. Já si myslím, že když se mi povede vytvořit silný Sparky Giant Push, že mu můžu sundat všechny tři towerky. Stihl to, Sparky to stihlo, nebo nevím. Elite Barbaři jsou dole a já tady mám ten push, o kterém tady celou dobu básním. Máme tady jenom 17 vteřin dokonce, což není moc, ale já to tady ragenu a budu doufat. Ne. Bylo možná, že by tam nějaká damage ještě byla, ty by ti distractili mého Inferno Draka, což je škoda. Každopádně otočil jsem to, nevím jestli jsem se dostal do vedení, byli jsme na tom možná nějak tak podobně, když by se ty hápka sečetly. Každopádně jsem to otočil, remíza je furt lepší než prohra a my se pouštíme do bitvy číslo 2, anebo nepouštíme, ještě si dáme opening. Máme tady Giant Chestku, Dark Prince, Epic je v pohodě a Clan Chestku, naťukám to tam, proťukám to tam. Dva rage, no budiš. Začneme s Sparkym dozadu. Na stejnou stranu on hodil mušketu. Uvidíme, jak bude teďka reagovat, protože Sparky ho přece jenom často v ranku nepotkáte. A musím tam hodit Gianta tak. OK. Tohle to byla hodně zajímavá výměna. Sparky staré musí reloadnout. Myslím si, že ty Elite Barbaři půjdou rychle dolů, pokud nehraje ještě nějaký zep. Jakože hraje, ale netrefil ho, o můj bože. Teď tady hodím poison, určitě bude distraktovat nějakou malou věcí. Bude distraktovat nějakou malou věcí, ale mám slabý poison. Kdybych měl silnější poison, tak si ještě Sparky vystřelím. Ale vedeme, je to v pohodě. Bubo, musíme dobít elixíry, já hážu goblin hat, na nic nečekám. Musím být trošku agresivnější. Princesku mám furt nachystanou, kdyby hodil něco šíleného. Fakt je hrozně dobře, že nestihl ten zep, ale víme, že hraje zep a že hraje i free spell. Což na mýho Sparkyho není úplně, na mýho Sparkyho a Inferno Draka není úplně ideální kombo. Ale hodím to tam znova. S tím, že tu mušketu mu distractnu mini... Já to nemám jak ubránit. Sparky ani nedokáže one-shotnout toho Ice Golema, to je dost smutný. A teďka mám zase co dohánět, jestli to teďka nedoženu do nějaký tý minuty a čtvrt, tak samozřejmě končím, takže měl bych sebou sakra rychle hodit. Ta mušketa se mi strašně líbí, je na desítce a je fakt dost agresivní, když ji zahraje dozadu, jakože ji tam teďka dá. Je tam, věděl jsem, že ji tam hodí, proč ji tam nehodit totiž. A obávám se, že bude frýzovat a třeba Elite Barbara, to by bylo úplně nejhorší. Dobře, jdem agresivně, jak chce týpek, jak chce. Fuj, vypadá to, že tolik hitů tam nedali ty Elite Barbaři, on hraje i Hog Ridera, o můj bože. Tak tohle je samozřejmě už konec. Doufám, že se zase s poměrem výhry prohry nedostanu do minusu, ale druhá hra se nepodařila, první hra taky není úplně nějaká svatá. Rozhodně mu nenechám tu druhou kraunu. Říkám, nenechám. Ale ne. Nepovedlo se, bohužel. Ještě není všem dům konec, mám totiž čas ještě na dvě bitvy, takže to ještě těma dvěma bitvama třeba otočím. Věřím tomu. Italian Boys, Alberto Icardi, nebudu to číst. Good luck, týpek popřál good luck, já mu to taky popřeju, není samozřejmě žádný problém. A začneme Goblin Hatem, trošku pomalej zase, aby jsem věděl, co on hraje. A trošku bych mohl přemýšlet zase u těch hry, jo, protože přece jenom hraju ne úplně typický deck, se kterým je docela snadný prohrát, takže se budu trošku soustředit, jo. Myslím si, že by byl taky docela problém, kdybych se setkal s týpkem, který by hrál Inferno Towerku, to by asi nebyl úplně příjemný. Ten miner byl hezký. Já mu tam rozhodně hodím poison teďka. O můj bože, ne, žádný kraviny tady, žádný kraviny. Nice, dobrý. Dal mi tam se nějakou damage, ale to je zanedbatelný, fajn. Sparky samozřejmě nepřežije, to bych musel mít teďka freeze na ruce, který by byl fakt jakože hodně OP, kdyby tam teďka hodil. Tak to by bylo hodně silný, jo. Jako to by týpek nečekal. Nejdřív mi přeje hodně štěstí, pak tady bulí, nevím. I přesto, že vyhrál. Já si ho mutnu, tady ten týpek by mě ještě mohl v budoucnu dost čvát. Oba jsme hodili Gianty, oba je máme na 9, oba jsme ještě plebové i na to, že jsme levili 12. Fajn. Připravím si Inferno Draka, myslím si, že ho ještě neviděl. Tak ho s ním překvapím. Myslím si, že princeska nebude mít problém s betama. Doufám, že nezahraje zase minera na tu princesku. To by mě samozřejmě mrzelo. Je tam. Ne, on hraje elektrovize, no tak to končím teďka. Jestli to nějak nezastavím, tak ještě, že to hodil do toho poisonu. To mě strašně pomohlo, protože to tady teďka může jít všechno. Alespoň, že se ten Inferno Drag otočil a pomohl té towerce s tím giantem.
a Taurika takhle zvládne tu najdvičku, ale furt nepřišel jsem na způsob, jak tohohle z toho týpka sundat. Napadlo mě, že ten goblin hat vystrčím víc, ať to pak toho jeho gianta retargetne, nebo retargetne, ať ho to distraktne, protože jakmile se ten jeho giant dostane na moji Taurku, tak samozřejmě bude konec, takže já začnu takhle pomalejš a musím to zkusit, ještě to musím zkusit prostě jednou. Dám teďka Sparkyho dozadu, on hraje tu fireballku, vlastně ta je hnusná. A minipeku hraje, jo. Jak vidíte, tak nechtěl tam ten goblin hat zdržovat dlouho, tak to ještě fireballnul. Ale teďka je bez spelu a myslím si, že Sparky to přežije. Sparky je bez hitu. Vyplácel šípy a já teďka můžu jít Giant Sparky, po který jsem ještě nešel. Ragenu to, dávám do toho opravdu všechno teďka, do tohohle útoku. Ty brďo, a on tam dá elektrovizarda, prostě věc, která mě může úplně zničit, protože je to retargetovatelný. To není hezký, teďka musím distraknout toho gianta, jinak končím. Jakože končím aj tak, jo. On má ještě fireballku, takže je samozřejmě konec. Jsem zklamanej z toho deku, ale nezoufám úplně, nejsem ještě tak moc na dně. Na začátku jsem vlastně říkal, že na dně jsem, ale to bylo, co se týče kreativity a co se týče nápadu, jo. Co se týče nálady, to na dně ještě nejsem. To ukáže až tahle ta bitva. A jakože musím říct, že v posledních videích, kde jsem útočil se speciálníma dekama, se mi docela dařilo. Většinou jsem vyhrával a byl jsem docela spokojený, jo. Ale tohle je po hrozně dlouhý době dek, se kterým jsem nedal ještě ani jednu výhru. Samozřejmě, stavil jsem si ho sám. Na tom asi něco bude. Ještě by mi to mohl zepnout, to by bylo fakt ideální. Já mám vlastně stejně po Taurce, protože jsou ty minioni na 13. Super. OK, mohl bys už sundat toho miniona, díky. Díky Kingu. Nevím, jestli má vůbec cenu házet tam toho gianta, vůbec nevím třeba, co on hraje. Zatím týpek ukázal mimo toho minera, což je legenda, že jo, tak mimo to tady má samý max karty. To není vůbec pěkný. Ale já to dohraju ještě, já to vydržím, já to zvládnu, já ho porazím. Vůbec nevím, co mám teďka hrát, fakt jako jsem úplně zase mimo. Vůbec nevím, jak bych tohle z toho týpka teďka mohl. A výborně, moje oblíbený logo. To už jsme tady taky dlouho neviděli. Vítej zpátky. O princesku se postarají samozřejmě ty minioni, to je taky úplně ideální. Ale teďka mu to tady docela sundám. Ne, Inferno Drak půjde napřed, doprčit. Sparky ho mysnul, super. Možná, on hraje ten vzduch, to je strašný problém teďka, já musím opravdu našetřit na poison nebo něco. O můj bože. Kde na to bere elixír a všechno? Tohle týpka taky nesundám, on má prostě všechno proti mě. To je strašný. To je fakt strašný, já vůbec nevím, co mám dělat už. Ty archerky si s těma minionama úplně poradili, to neměli problém žádnej. A zkusíme poslední push na levou towerku. Jakože jsem fakt zoufalej. Sparky sem. Tyjo, já to hodím úplně ještě k Inferno Drakovi, aby to všechno mohl zepnout, ne týpek? Netrefil i draka, OK. Jsem zpátky ve hře. Jenom na chvíli, ale jo, jsem tam. Pojď. Pojď, sakra. Pojď, nabij se, vystřel. O můj bože. No tak, tolik HP, to nesmím prohrát. Ne. Já to dorovnám ještě. Jo, já to ještě dorovnám, ale sundáme tu druhou towerku, jo, to je jasný, že při příštím puši. On to má vlastně už teďka na fireball, ale hej, aspoň jsem dorovnal. Nejhorší deck za posledních několik měsíců, se kterým jsem útočil, dařilo se s ním příšerně, buď jsem měl špatný spou soupeře, nebo nevím, ale prostě tohle to bylo něco šíleného. Já vám to samozřejmě doporučuju s tady tím dekem nehrát. Pokud jste natolik odvážný a máte natolik velký koule, tak si to s ním dekem samozřejmě zkuste, já vám v tom nebudu bránit. Ale moje doporučení je neskoušet ho, to je jasný. Doufám, že se vám dnešní video líbilo. Pokud jo, nezapomeňte kopnout like, přihlásit odběr, pokud nemáte, ať už máme těch 100 000, říkám to úplně pokaždý, tak začne to mokot. A já se na vás těším zase u dalšího videa, mějte se krásně a nazdar. Thank you.